Ty vole, bacha, zvíře je nebezpečný, jeď! Zvíře, ty kšuly, neudělám si s tebe svíčkovou! To je penisoid. Tady válím jak tuleň. Jasný, skoč mi na hlavu. Tak seš kokot! Já ho chci vykopnout. Borec řve Alláh Akbar a jsem s ním v letadle. Tak to nic, kámo. To si radši skočím, moje. To si radši skočím. Týpek v letadle Alláh Akbar, tak s tím nechci mít nic společného, typky. Dobrý den, dámy a pánové, dneska vítejte na barbecue. Barbecue s Fetim, úplně easy. Nabídněte si fritovaná bruneta s troškou vůní z kalhotek. Kurva, hořím taky! Vole, do píče, mám v sobě díry jak cedník! Uhni, krávo! Tak to je konec, kámo. Já dojedu k bordelu. Konečně se cítím, že si vrznu a oni odprásknou. Your mom can shut the fuck up because she have my little penis in her mouth. Karma. You, ty kdo říkáš furt shut the fuck up, ty shut the fuck up, protože furt shut the fuck up a jediný kdo mluví shut the fuck up, seš ty píčo. Tak drž hubu ze shut the fuck up, ti vysvětlím, shut the fuck up, ty píčo. Naseru ti do mikrofonu, ty shut the fuck up. Ty pičo, cože, jak jste se rozpáral? Hoši, už mě serete všichni do jednoho! Vylezte z těch vašich pojebaných konzerev! Tak, na tajňákách tady nikdo nečekal, že odbočím. Aha. Cože, dostal jsem nějaký peníze, hovno. Na mě vypsali odměnu. To si děláš píču, ne? Pijej, ty vole, tady z ty borovice, ty máslo. Mysliveček, myslivec, šukal si podbradek. Jedu k nápisu, všechno bude v pohodě. Ježiši. Debil. Přijedeš, vypnu tě. Dobrý. Já jsem myslel, že jsem dost vysoko do prdele. Zabil jsem se sám, takže dostanu ty peníze já. Kurva, zase jsem se zasmál jak kohout do piče. Se. Tak ty jsteš máslo! Fakt? Sorry, já to jsem nechtěl. Jak se zvedl? Já musím dát faciáž. Utíkej, káčo, utíkej, honí tě féty, velikej. Bys nezakop. To not good. Ne, že zakopneš. To je pičus. Hoj hoší, to se nedá. Kurva, dejte mi. No, vy se mě budete jebat se mnou. Hoší, teď mě došlo, já jsem milionář. Budete mě srát? Sků. Piťo, ne, tam je kurva nějaký starý KFC, já ho zabiju normálně stehnem. Já ho normálně zabiju, ty vole, stehnem z KFC. Normálně ho umlátím stehnem z KFC, že bude mít strouhanku ve voku rozbitým. Normálně bude mít strouhanku v rozbitým voku. Kdo seš? Kdo seš, pičo? Nezajímáš mě. Bazerant. To jsem já. A jo, sorry. Přijeď pro mě. Kecám. Sorry, mě někdo mačká na myš. Sorry, my myš is ovládat by hacker. Čau, myšule, to je nějaká slečna, potřebuji tvé auto. No jasný, vole. Zmrde, budeš do mě kopat. Všechny jsem vypl. Pičo, tady to bouchá. Zdrav. What the fuck? Dobrý večer, paní. Kam voláš? Krávo, bavím se s tebou! Kurva, co čumíš? A nemám náboje, kurva! Jsem osamělej mohikán, pičo. Stylovíš, debile. Proč je tady voda? Minule tady nebyla voda, jak mám jet po vodě?
Shit! Shit! Ty vole, unáší mě proud, ty pičo! Ty vole, zvedni mě! Pičo, unáší mě proud, dělej, vylez, tak nějaká kanalizace! Běží za mnou nějaký plavec, skurvenej, hašek. Nevěřím mu ani slovo. Má nůž, má nůž! Hajzle jeden zasranej! Běž lovit vodníky! Tej, budu trubka. A, nějaký zmrt. Vystup si! Hoší, kurva, já jsem vodník, pičo, šikula. Takže teď co udělám? Schovám se tady do kalu, že? Hey, do you hear me, you English speaking shit? Have you got some cocaine? Your turn, man! Your English is tvrdá, like my penis on the ráno. Zapálím to růžový auto, dívej. OK. Vylez si z toho auta, ty sedláku. Abyste zakop, buzerante! Viděli jste ho? Ten zmrt je nesmrtelný. Mám prostě tady naházím na zem bomby. 2, 3. Jak leží, díváš se na televizi. Máš větší péro než já? Už ne! Už ne! Už ne! Pojďte nakoupit, hoši! Borec Amerikánec mě nezná, dívej. Zachránil mě, sorry. Mě se sněješ, pičo. Seru na přesolený hranolky v mekáči! Tenhle svět už nemá smysl! Tamhle. Udělám to úplně jednoduše. 3, 2, 1. Tak, to nečekal. Díky moc, lol, tady... Vy skunděnci, mě budete šikanovat, ještě mě přijeď, ty vole, udělej ze mě palačinku, ty zasranci, zasraný. Ujeď mu, ty pičo, že tady ješ! Ty kokot! Jdu si koupit hermelína na cputi ho do prdele, budeš s ním běhat po sídlišti. Odbouchnu. Odpráším ho. Přijedeš ke mně, odbouchnu tě ze sebou. Ti říkám já. Pojď blíž. Hej zvíře, přijeď pro mě, ne? Pojď sem blíž do piče. Policie! Piču si, nevidíš mě? Vyřídím ho. Ježíši Kriste, si sedni na prdel, fety, ty vole. Sorry, potřebuji tvoje auto. Kurva, nemám náboje. Jeď! Pičo, jeď, co děláš, tak mě nevlož! Ty kokotko, čo dějeme, čo si jebnutý? Mám toho dost. Zdrám. Co fakt stane, jenom tu stejn. Nevěřím. Proč to ska... Ty... Pičo, typek má normálně raketu. On má stíhačku, pičo. Odvez mě. Cože? On zmizel jak Copperfield. Čekuj, ty pičo, čekuj, ty pičo, nejde. Přeskočím to. Ty piču, co děláš? You sound like your name is Raul. Shut the fuck up, I'm fucking Fatty Pillow and I will destroy your face. I will be fucking největší gangster on this server and I will fight you and I will zlomit your nohy.